jsme slyšeli šum moře v mikrofonech, potom jsme slyšeli absolutní ticho na vile a teďka už se tady zase ozývá v mikrofonech stavba. Proč jsme tady? Jsme tady protože se tady staví úplně unikátní projekt ve 3 fázích. Unikátně hlavně i v tom, že jsme v oblasti, která, jak vidíš tu zeleň, tak se rozlíhá po ploše 350 000 m2 a je to vlastně chráněná oblast, kdy už máš garantovaný ten výhled a nikdy se už nebude tady stavět. Není to jenom o té zelení, ale samozřejmě, když už jsi v tom třeba 4. patře, tak dokonce vidíš krásný tady plemeňáky v Solném jezeře. Já jsem tě vlastně schválně vzal do Alteji na nemovitost, která už je hotová, a je to i z toho důvodu, abys viděl i ty sám, že ten developer staví velice zajímavé a krásné nemovitosti a i někteří klienti, když jsem je vzal tady na holý pozemek a kupovali se mnou a v projektu, kdy ještě nebylo ani stavební povolení, tak jsem mi chtěl prvně ukázat, aby měli důvěru toho, co staví ten developer, protože není to jenom tak nějaký developer, staví už roku od 1963, takže má historii, má prostě už jméno a ti klienti jsou dneska oba dva šťastní, protože si koupili tady 3 apartmány a první fáze byla rozprodaná ještě než bylo vlastně stavební povolení. Takže tam, kde vlastně se vrtáte, tak bude fáze 1 a při 14 dny se dala do prodeje fáze 2, kde už v tuto chvíli nějakých 6 apartmánů prodáno. A jenom pro porovnání v té první fázi, která se prodávala koncem roku minulého a teď v únoru se začala výstavba, jak vidíš za náma, tak dvouložnicový apartmán se prodával za nějakých 570 000 euro, v tuto chvíli to nějakých 699. Jo? Takže nárůst je opravdu radikální, myslím si, že i sám developer byl trošičku překvapený, jaký je hlad, ale já když jsem viděl tenhle projekt poprvé vůbec, tak jsem říkal, že to je něco, co vlastně na to čekám dlouho, aby nejenom, že máme pozici dobrého projektu, protože tady hned 250 metrů máš písečnou pláž, ale aby jsme měli i něco, co je unikátní. A unikátně je to i v tom, jaká je ta vybavenost. Protože vlastně každá budova v 10. patře má wellness i s fitkem. Takže ty se krásně díváš na panorama, cvičíš si, plaveš si u toho. A každá budova bude mít komerci udělanou, to znamená, máme ještě přislíbeno, že bude udělaný kavárna ze snídaní, bude udělaný tady další fitness a jsem navrhoval developerovi, aby se trošičku zamyslel nad věcí typu půjčovna kol, protože Calpe je už dneska, bych řekl, v Evropě velice známá a má tady neskutečně zajímavý stezky, co týká cyklistiky a jako závodníci Astana a další, kteří závodí Tour de France, tak právě trénují tady v Calpe. Když se dívám na tu stavbu, tak mě napadají 2 věci. Za prvé jednička, první etapa, ta už je teda prodaná, říkáš? Ano. Ale druhá a třetí etapa, ta je ještě před náma. Co mají lidi ještě k dispozici? Jak ta druhá a třetí etapa bude vypadat? Jaký byty tam budou nebo apartmány? Tak z dispozice jsou dané 2, buď jsou 2 ložnice a 2 koupelny, nebo 3 ložnice a 2 koupelny. Jo? Ty 2 ložnice jsou něco přes 80 metrů čtvereční, ty 3 ložnice jsou kolem 100. Jo? A celkový počet na budovu, i když má 28 apartmánů, tak je to vlastně 16 pater. Jo? Takže některý mají souseda, některý nemají souseda, protože, jak jsem ti říkal, tam je v 10. patře udělaný to wellness s fitkem a samozřejmě ty další, co jsou nahoře, ty apartmány, tak nemají souseda, protože je tam mezera, ale to bych potom ukázal konkrétně klientovi, kterýho by to zajímalo. A ty jsi na té první etapě ukázal už ten potenciál toho biznesu nebo respektive toho výnosu. Jak to může být u té druhé, třetí etapy? Tak u té třetí etapy samozřejmě ty ceny jsou už trošku dražší, nicméně i ten klient, nebo ti klienti, co se mnou řešili ty nemovitosti v té první fázi, tak viděli ten potenciál stejně jako já a my jsme už dopředu informovali, že u té první fáze, když se bavíme o té dvouložnici, tak že výnos bude něco kolem 40 000 euro ročně čistého výnosu, což je jako 1 000 000 korun. Navíc člověk má uložený peníze v peckovním projektu, kdy třetí fáze bude zase dražší a i ve třetí fázi už tuto chvíli mám klienta, který určitě chce, protože ta třetí fáze bude úplně nejvíc top, protože ta bude mít úplně kompletně otevřený ten výhled a ty uvidíš nádherně jak výhled slunce, tak i západ slunce na této straně. Ve chvíli, kdy tohle slyší někdo, koho to zajímá, kdo řekne, hele, chtěl bych vědět víc, jaký může udělat kroky? Tak může mě samozřejmě kontaktovat jak přes sociální sítě nebo přes stránky domyšpanělsko.cz, kde mám jak samozřejmě osobní e-mail, tak telefonní číslo. A to jsou asi hlavně taky platformy, kde mě může kontaktovat, nebo samozřejmě, když ty někoho budeš vědět.
můžeš předat kontakt a budu rád, protože samozřejmě doporučení, jak už jsem řekl, je dneska 70% mé klientely. Velice rád. Děkuju moc, Kubo.